Lidi, já vás vítám u prvního videa ze hry Minecraft a jo, dneska si zahráme single player a je tu se mnou Pavel! Můžeš trochu víc. Pavel! A? Tomáš! A dneska si vytvoříme svět YouTube. Jako vážně to neberte na vědomí. Neberte to vážně, prosím. Počkejte, nějaké, Tomáši, to už stačí. 201 12. 2000. Kolika 2016. Tak jo, doufám, že nestížit. Nechte toho. Jestli on vydá slovíčko, tak ho zabijete. Tohle se pak bude muset stříhat. To vážně. A nebo, hej Pájo, nevíš, jak se dělá streamy? Jak se dělají? Nevíš? Jo, už jsou tady. Takže, oh yeah. No jako nepotřebujeme už jako mestík. Jak už jste viděli, na mém kanálu je video, jak používat Huzony hack a už někdy i natočím, jak se nainstaluje Huzony hack, abyste se nepustila, ne to, víte co? No to se pokoukni tam máš. Ano, počkej, co jsem to chtěl, jo. Fuck, počkej, nemám dost třeba. Krumpač už mám. A to... Dřevo. Však jo, že chyba vidím, ale... Vykraftí si krafťák. Hej, kde je? Jo. Co, krafťák? Kráva. Jo, udělej si helmičku. Hej, prase. Ty vole, jdem po něm. Prase. Ne, ale vlastně to není kočka. Jde na jablka. Takže sorry, jestli mě slyšíte blbě, ale určitě mi. Ne jablka. Jo. Jablka jsou koně. Ale to je pravda. Ale to bylo dobré. Tak to tady pošekáme, protože tady bude barák. Debil. A Pavel si taky udělá YouTube kanál a i tady to máš. On říkali, možná no. Já si ještě musím koupit mikrofon, protože ten mi nefunguje, co jsem si koupil. Takže jedna vás prachy. Jenom na Skypeu mu funguje, takže... Mám vydal velké slovíčko na hlas, ale jenom malé. Nebylo zprosté. Nebylo. Bylo to normální slovo, Jo, mám loučky které 4. nechcete vědět. No, byste chtěli vědět určitě, já vám věřím. To je pravda. To bych i já. Takhle. Taková zvědavlinka. Ne, debil. Je to debil. Och, to je... Debil, vole. Ne! Vole, ne. Jo, takhle vypadá můj skin, když tak ty byste šel, jo. Takhle se můj skin jmenuje. Vidíte to? Vidíte to tam? Vlevo dole? Už jsem chtěl říct vpravo, ale řekl jsem... Ne, můj... ten... Tvůj tačka. Gangal. Týmeš, takhle, máte tam dvě jména prostě, Týmeš a Týmeš. Ne, že tam musíš udělat toto. Hej, počkej, to je někde tady, myslím. Ne, povídej, no, a nech toho, jo, je to moje video, ne tvoje. Prosím, jo, a to nepořád. Kdo se oblečet na ten borec? To je jako já. A pak se vyfotí na ten svobodné. Prostě. No tak, kdo se obleče toto? Ok, to už mi dej na nohy. To si neoblečeš, to si dáváš na nohy, hochu. Jdeme těžit asi. Půjdeme asi těžit, co?
Hej, měli bychom jít asi těžit, co? Asi jo, no. Asi jo, no. Ty. Ty vole. Ne, já ne. Jestli se budete hádat, tak to střihnu. Ne, my se jenom nebudeme hádat, ten předěl něco zlého. Ne, spíš srandu. Já už Nic ne. zlého. Někomu by to vadilo. No. Ale ví, koho myslím. A jeho problém zasloužit si rozmatek někde. Toto řekl v tom fotbale, Pájo. Já Ne, ty nevíš. A ty jsi tam měl říct. Jo, ty tak. Hej, nechte toho. Nebo sám přijdu a zabiju oba dva. Já se na tebe hodím. No, budeš mít problém. Jak se bojí. Kámo, kdybych to na něj hodil, tak má v prdeli oko, kdyby to padlo do holka. Tak co? Tak má v prdeli oko. Vždycky Ne, nešel. On bych řekl, že by to bylo nechtěně. no a já bych řekl, a vy byste byli v světě, že to bylo správně. No, já jsem se na to nedíval. Ale že bychom donučili, aby to Já neřekl. bych řekl, že to bylo schválně. Kdo by ti věřil? Nemáš. A je to v prdeli, že... Pájo, ale máš tam detektor lží. Vždycky zabil se Tomáče. No. Máš tamhle detektor lži? No nevíš, co to je detektor lží? Jo, vím. No vidíš to. A víš, co to je? Tak je. Tak. Ten debil. Och, to je ale debil. No dobrý, buďte ticho. Já těžím. Já těžím. Sám Superman! Možná. Který neumí lítat. Párek! Ty prase! To asi budu střihnout, vole. Hej, našel jsem jeskyni. Pane bože, já to asi střihnu. To budeš muset. Mám? Vy hovada jedny. Jste fakt hovada, vole. Kdybyš... Hej, já to asi střihnu. Já to střihnu, zatím čus. Jsem zase pět, tam je zlato, jsem našel. A oni už se uklidňují, ti uchylové, nespíš Aleš. Kterého tady neslyšíte, protože on není žádný. To máš Šanelka. A jo, to vydá těma kousavcům. Hej, když jste huber... Hej, budete držet huber? Nebo nedám v dalším videu do popisku vaše kanály. Já řeknu v tvém videu. Ne, můj kanál řeknu. No už mám sračku, tak se přesprávám. Nechci. Nechte toho! Nikdo ho natačíme. A teď ne, vždycky nenatačíme, ne? 9 minut, jo. Ale on tě snáší. Hej, ty si prdel? Ukážu zase zpět, vole. Šulíní zasraní. Hej, pojďte se podívat, vole. A to máš jen do mozku.
Je, možno. Hej! Hej, to je ten. Cigánka chce čornout. Hej, to je cviček, on byl na Minecraftu takhle prostě v tomhle tvaru, ne? Vždycky. A já no cvičku. Já se chci odpočinout. Pane bože, děláš si. Ne, Tomáši. Pane bože. Vy se asi nikdy nepoučíte, vole. Ty vole, já jsem se z nich posadu, vole. Nechte se všichni. Co já, jo? Jo, ty mi vzducháš z aha, a ty si mi kopal do prdele. Ale. Hej, držte všichni huby. Hej, děláte si prdel? Hej, vole, vy tady nejvíc mě sedete, vole, to čo je hodný. No, ale šitá, ty ho nech. Pájo, pojď sem. Pájo, Pojď sem a budeš hodný. Pájo, pojď sem. Pájo, pojď sem. A budeš hodný. Lehni se tady. Tam tě ty se posun. Protože tam by tě furt ale natravoval. A ty seď v klidu, vole. Debil. Hej, Pavle, jako fakt. Vypadneš z toho baráku, mně to je jedno. No, už zavřel hubu, díky bohu. Už to není jeden vysedanej. No, tak co dál? Už asi nikdy nebudu s nima točit, protože to je nejhorší. No už tam čo jel, jako. Tomáš tady jeden skákal na ně, ale... To, ale s tím si začal, ale. Sedou! Kurva. Asi aj tam ti zabiju. Ne, zombík! No můj kámoš! Au, furt mě biješ. Tak pojď na ferovku. Dum dum dum. Bastard Saturday, dum boom boom boom. Du du du. Já jsem yellow, no, já jsem takový správný yellow, no. Já jsem správný yellow, hej, tady vidíš všude světlo, vole. Jak to? Počkej, grafiky, nemám, ty vole. To je úplně husté, když mám, takhle jas. Čím na to? Dívej, a teď zapnu jas. Tak, už jsem to posral. Ale já jsem měl strašný bug, já jsem viděl úplně ve tmě. Na tmě. Ve tmě. OP. Kde je tu OP? Tak je to lama. Že by to chtěl našlapne destičku. Dělám. Ty vole. Ty vole. Nic. A moje oko. Vidíte, jak už šlaplí tyč? Ne, oni prostě nezavřou hubu, vole. Takže si hodil pes. Hele, tam je pes. No je tak košťák. Jděte si sami, vole. Tam je hodně příšerek. Takže... Yes.
3 důležité. Mhm. Proč 3? Protože takové je to nej. Takže já se pro dnešní s váma loučím video. Loučí se s váma i Tomáš Čau. a Pavel. Šus. Čau.